To bylo hrozné. Co to je za holku, když mi ani nestojí? Jako a já na něj. Možná b***, kámo. Takže... No a hráli jste někdy v p***? Jo. Říkáte ne, Riku, ne, nutě, na tu plečku. A že jde. Milion za to, že držíš kameru. A držíš kameru a natáčí někdo. Jaký význam mají peníze? To se docela hodí teďka. Jaký význam mají pro nás peníze? Zase bylo jakože nějaký prostě problém. Aha. A vlastně hlavní problém byly zase peníze. Víš, a pro mě je to... A že taky... jsou nebo nejsou? No ne, právě, že jakože ne, že problém, že něco je drahý. Hráli jsme svlékací hru někdy. Hráli jste někdy takovou tu... Ne, já se stydím. Kamo... Nebo tak, byl jsem jakože hrál, ale nestýkal jsem se nikdy. Ahoj, děkuju všem, kdo nás podporuje na Hero Hero a teďka jsem si pro vás připravil i soutěž, ve který 4 z vás pozvu na dovolenou k moři do zahraničí All Inclusive a pojedete tam společně se mnou, s Járou, s Erikem a možná se připojí ještě někdo další. Každopádně 4 z vás teda můžou jet na dovolenou se mnou do zahraničí a bude to prostě někde u moře. S tím, že podmínky soutěže jsou jednoduché, stačí napsat do komentáře na Hero Hero, to znamená, že musíte být členi Hero Hero, napsat do komentáře chci na dovolenou a budeme losovat lidi. Takhle 3 vylosujeme a jednoho člověka vyberu já podle komentářů, protože je tam i možnost napsat nějaký komentář, vtipnej, smutnej, šťastnej, jakýkoliv a já chci jeden takovýhle nějaký příběh i vybrat. Takže 3 lidi budou podle losování, jednoho člověka vyberu podle komentáře. Je to něco, co tady ještě nikdo neudělal, takže doufám, že to i bude taková věc, kterou bude, nebo bude takhle. Bude to taková věc, kterou naše komunita udělá jako první. Vypadneme prostě někam společně na týden na dovolenou k moři. Takže to je první věc. Zároveň podcasty vycházejí o 14 dní dřív na Hero a ty podcasty jsou tam minimálně o 30 minut delší, než jsou tady na YouTube. Kromě podcastu tam vychází i vlogy, který nedávám tady na YouTube, ale dávám ty vlogy čistě na Hero, proto se jmenují Hero vlogísky. A tam dávám, jednak když cestuju, tak z toho dělám vždycky z každého cestování jeden vlog, ale teď tam vychází i videa z klasického fungování, ukazuju trochu osobní život. Můžete tam prostě nahlídnout trochu do soukromí. Takže budu rád, když se připojíte, všechny odkazy máte dole v popisku, no a my pojďme na dnešní podcast. Čau, vítejte u nového podcastu, ale ještě než si řekneme cokoliv, tak Jaro. Já vás poprosím, abyste mě sledovali na mojem YouTube kanále, který se jmenuje Jara Olach Oficiál, protože tam budou vycházet nové věci a já bych byl hrozně moc rád, kdyby jsem se s váma mohl podělit o všechno, co tam bude vycházet a doufám, že to dáte odebírat, dáte zvoneček a bude to super bomba bez vás. A odkaz na jeho YouTube kanál, kdybyste ho nemohli najít, budete mít v popisu videa. Yes, a v momentě, kdy tam bude 1000 lidí, tak vyjde první klip. Přesně. Odběratelů takhle, díce odběratelů. Ano, yes. Ano. Takže buďte ready a pojďte nám pomoct to dát dokupy. To je, co se týče začátku, taky bychom vás chtěli ještě jednou přivítat u nového dílu našeho Chill Talku, Jara Práža Refiu, s tím, že sledujte nás na Instagramu, Facebooku, TikToku a odebírejte přesně všechny naše YouTube. Když budete chtít koupit merch můj nebo Járův, a nebo v nejbližších dnech, týdnech. Záleží na Lukasovi, hele, už, teď už to je na Lukasovi. Budete moct koupit i Prážův merch, tak odkaz na to nebo najdete na taky. Hero Hero, ne? Nebo... Tak najdete odkaz v popisu videa a stejně tak tam najdete i mail, kdybyste nás chtěli zabukovat na nějaký koncert, festival, narozeniny, křtiny, svatby, pohřby, cokoliv. Yes, a zároveň vyšel už vlastně druhý a třetí díl reality show podcastu. Takže tak je to tam. A já jsem ještě, se přiznám, neviděl jsem ještě celý díly, ale viděl jsem ukázky a je to mega. Takže to dejte, já to dám taky. Mimochodem, já sám jsem tam ze svého TV Refu YouTube kanálu dal odběr, tak tam taky dejte odběr. Je na to zvlášť no YouTube, jasný, že jo? No, jasný. Takže tam taky určitě fakt dejte odběr. A mimochodem, tady ten díl vyjde určitě dva za... Dva týdny? No tak v tom případě už bude pravděpodobně venku Járův nový videoklip Hlavolám. Přesně tak, kde seš ty na featu. Děkuju za pozvání. A myslím si, že ten track má obrovský potenciál na to být jako hitem. Takže doufám, že se vám bude líbit a bude vás bavit a že to okomentujete krásně a dáte nám nějaký
hezký feedback. A ještě se koukněte taky fakt na ten Black Market, kde se prodává merch, protože Jára už bude mít venku, že jo, spuštěný svojí, prostě. Kterou zkoušel na sobě. Prostě hodně jsem nad tím přemýšlel. Jsou to věci pro holky. Vůbec jsem nechal inspirovat refivem. Co je? Ne, koukněte na to, podpořte to a mimochodem já mám venku videoklip z nového alba, který teďka chystám, jmenuje se to Nejsem sám, ten videoklip, koukněte na to, sdílejte to a ještě Roxy, důležitá věc, jenom sorry, to dořeknu, důležitý info ohledně křtu mojí nový desky a zároveň oslavy mých 30. narozenin, tohleta akce proběhne v Roxy 1.11. a lístky mizej, jakože fakt mizej, za nějaký dva dny jsme vyprodali víc jak třetinu klubu a jelikož ta akce za několik měsíců a my prostě, když to vyprodáme, tak to vyprodáme, nebudou lístky na místě a nebudeme přidávat jiný termíny, tak byste se tam jinak nemuseli dostat, takže budete mít vlastně v popisu videa link na GoOut, kde koupíte lístky a fakt je kupujte, dokud jsou, protože prostě... Jakoby teďka jsou VIPčka všechny vyprodaný. Jo, VIPčka ty zmizely za... První dvě vlny jsou taky vyprodaný. Už skoro i třetí. No, a takže už jenom poslední čtvrtá vlna, a to je kolik je z lístku ještě? Nevím, třetina klubu třeba. Nebo něco třetina takový, klubu jakoby ještě tam zůstává. Jo. Na tu poslední vlnu. Jo. Takže je toho prostě jako málo těch lístků na to. Teďka dvě kila? Co? Dvě kila ještě? Říkám, že tři právě, že? Jo, takhle, tři je kila. Je ta poslední vlna. Okay. A chtěl jsem vám ještě tak říct, to možná není třetina, že tady to bude speciální koncert, na který se já teda osobně těším. Doufám, že tam budu, pozveš mě. Tak co ty témata na začátek podcastu? Jasně ne, ty to jeden, jak si dokážeš představit takhle show. Těším se tam strašně. A ještě jsem chtěl říct jednu věc, jestli jsi zapomněl na Valentína a nekoupil si nic svojí frajerce, mám pro tebe extrémně dobrý dárek. No, jako právě... moc nemáš, nebo jenom pro lidi na Hero, protože na Hero to vyjde z sobotu za dva dny. No, ale... ne, já říkám, jestli zapomněli na Valentína, jestli máš po Valentínu. Jo. No, to je hodně, no. Jestli dva týdny po Valentínu si zapomněl, jak praštěnec, mám pro tebe velkou věc. Ale udělal jsem pro holky kalhotky, nemůžu zapomenout. Takže jestli jsi jí dal dobře, tý holce, tak jí musíš ty kalhotky dát. A ona řekne, nemůžu zapomenout. Tak jo. Odkaz popisu a teď jdem na témata. Tak pojďme témata. Yes. Yes. Takže první téma je jo, hned... Jo, hodíš mě do práce? Jo. První téma je hned Valentín, který jakoby yes. je teďka za chvilku. Okay. A je to, jestli ho slavíme, jestli vlastně chceme dárky. Tak to docela záludné. Ty se uklidni, prosím tě, pane Mous. Další je vizitka. Vysněná dovolená. Mám. No. Mám. Potom, přihlásil by ses jako dobrovolník ke kolonizaci jiný planety. To už jsme řešili, to už jsme měli jako jedno téma. Tak co dělá? Tak. Co se opakuješ, jsi takový ten repetitivec, viď? Repetitivec. Já jsem jenom zkoušel vaší pozornost, samozřejmě vím, že už jsme to dávno řešili. Kdy? Dávno, v minulosti. Dávno, my jsme se my jsme dobrý, krásný. Tady líkuješ můj ten, moje ty auto. Hnuse, ty hnuse. A potom témata na Hero. Jestli jsme hráli někdy s lékací hrou. No, počkej, a co dáme a místo toho, ty kolonizace? Nic, tam to je hodně. Jo? Mm-hmm. Jo. A jaký význam mají pro nás peníze? Ty vago, tak to je taky záludné téma. Absolutně žádný. Nemám, je mi to vluk. Včera jsem se net, všechno v pohodě, neměl jsem ani korunu. Dobrý. Skvělý. Kámoš, tak, je tak, Valentín. Chci být kámoš. Co budeš Valentín? Hele, mám jeden příběh. Tak pojď, Jarmile. Můj kamarád se jmenoval Láďa Valenta. Hele, byli jsme také jedno ve škole a ona mu učitelka říká, a ty jsi kdo? A on, Valentín. Lidi prý milují moje příběhy. No. Hej, furt byl lepší než tvoje. Ne, no teď jsem chtěl říct, že patřil přesně do tady. Ne, ty jo, ale víš, co je nejhorší? Co? Že, OK, možná patřil, ale kámo, tady ten příběh trval 20 sekund. Ten jeho trval hodinu. A má napsaný poznámky, to je pravda. Kápeš, má poznámka. Nesouhlasím zásadně. Ale patřil tam, ale patřil tam. Ty to uhonech a ty... Ty to uhonech. A ty to přestaň dělat. Ty to uhonech. Tak uhonech jedem. No, ten Valentín. Hej, já mám taky jeden příběh. Ne, on mi trval 30 sekund, to nechci. Řekněte nějaký příběh vy, ne? Valentíně. Hele, nevím, slavíte ho, slavíš Valentína, když máš holku? Když je s kým, ano. Dobře. A moc rád. A jak ho slavíš? Ne, já jsem
Bože, ty hnuse, směj se falešně, vidíš, jak se směj falešně. Poznal jsem to během první sekundy, kdo tě zná, tak dobře, štíknu tě. Poznal jsem to během první sekundy, se směješ falešně, ty hnuse. Tak jako slavíš to Valentína? Slavím, hele, slavím ho. A... Koupíš jako svíčky, dort, nebo vise? Uděláš na mé červenou vanu. Červenou vanu, že třeba dojí, když máš krávy. Neskákejte si do řeči. Ty tam skáčeš. Přestaňte poskakovat. A ty taky. Tak jo, hele, tak jo. Tak já začnu, protože vy jste úplně lopáci. No tak. A jak bude? Jeden blbou ne. Říkáš, skáči do toho furt? Tak jo. Útočíš na ní dost. No, já se teda vyslechnu. Ne, hele, já Valentína třeba slavím hrozně rád. U kajak. A když jsem zamilovaný, ne, jakože, tak a... Takže... Ne, hele, jako když jsem zamilovaný, nebo když se mi někdo líbí, tak ten Valentín jako projevím jako, že tak dneska to můžu udělat, jakože jakože nebudu za toho Takže tenhle Valentín budeš slavit. Ještě uvidím. Ještě uvidím. A bílej bous? Kde? A nebo je hrozně blondětej. Teď nevím. Tady takhle. Otoč se, se hlavou. Je fakt vidět září, jak zlato vásek. Jsem starý, vole. Nabarvi si vousy. Jo. To něco ví. Ale já nevím. Hele, slaví se, počkejte. No. Já si myslím, že je velký rozdíl mezi tím, když s holkou začínáš a slavíš Valentína, nebo když končíš. Ne, a když jsi s holkou díl, jako ty dárky prostě dostávají víc grády. Třeba já, když jsem byl se svojí bejvalou, s kterou mám malou. Chtěl říct 4 děti? Ne, Šarlotku jsem chtěl říct. Ale tak já si pamatuju, že jsem fakt už nevěděl co. A tak na Valentína tak jsi jsem koupil. Ne, tak jsem začal chodit prostě do erotických shopů, kámo. Fuck jo. Hustý. A kupoval jsem tam ty sady. Ty ne. Ty, jo, a počkej, používal jste aspoň. Jo, fuck všechno, jo. Jo. Všechno. Tak jako já to mám rád používat to. Ale pak jsem si vlastně řekl, že když jsi s někým díl, tak tohle jsou super dárky, které vlastně můžete jako využít spolu, kámo. Jako tak když koupíš sůl. Tu taky používáš. Společně. To je stejný vlastně. Jsi mal koupit co do kuchyně. Sůl na shop. Tak to jsem měl vždycky koupit sůl. Na sympatí to. Na obyčej. Žereme jste je společně, tak co je tady. Hele, a prožili jste nějaký fakt hezký Valentín, že si na to fakt pamatuješ, že jsi to připravil, nebo ona pro tebe, že fakt to pro tebe znamená? Já ne. Já jo. Jo? Jo. Tak řekni. No. Tak to už je těžší. Ne, měl jsem hezký Valentín, když mi bylo třeba 18 nebo 19. Někdyž 8. To ne, jsem to moc neslavil ještě. Skážete si do řeči, pak se nedostáváme k podstatě, jste fakt... Já jsem tam chtěl upravit nic víc, nejde co. No, takže bylo mi třeba 18, chodil jsem s frajerkou, která byla třeba rok mladší. A... nebo 19, bylo 18. A pamatuju si, že já mám strach, že ho zvejšek, a pamatuju si, že jsem nikdy nebyl na Petříně, nahoře. Jako na TT rozhledně. Počkej. Napadlo něco fejt. Počkej. A hlavně jsem byl broke v té době ranec, že jo. Jakože fakt broke, takže jsme prostě jsme spolu tehdy. A pamatuju si, že jsem koupil nějaký sladkosti. Koupil jsem, šli jsme na Petřín. Byli jsme tam v té zrcadlové místnosti. Mega dlouhá procházka, bylo hlavně docela hezky. Pamatuju si, že jsme se tam chillovali prostě, celou dobu jsme tam byli. A pak jsme šli nahoru na... ten Petřín a ona chtěla jít hrozně po schodech a já měl strach jít i výtahem a pamatuju si, že jsem vyšel do prvního patra nebo do druhého a ty pak už nesmíš dolů. Tam máš prostě od nějakého třeba prvního nebo druhého patra, jdeš nahoru, že jsou na úzký ty schody, jak prostě nemůžeš už jít dolů. A já jsem šel, ona šla přede mnou a já jsem se třeba v tom prvním nebo druhém patře, tam, kde už se prostě nesmí zaseknout, tak já jsem se zasek a nemohl jsem jít dál, jsem v úplný. Ale jakože to nebylo jakože hraný, fakt jsem nemohl. A já jsem měl strach jít dolů nahoru prostě a věděl jsem, že dolů jít nemůžu, říkám, co teď? Teď jsem jí to chtěl jakoby splnit, že jo, jenže já byl, že ten jak idiot. Takže jsem měl největší závrat. Říkám, co teď? No a už jsem nechtěl ani tím vítám, bo jsem nějak jsem úplně přes lidi se dostal dolů. Teď jsem viděl, že prostě ona šla jakoby za mnou taky, že jo, byla taková jako smutná, ale zároveň to chápala, že nechtěla hrotit, tak jsem se nějak úplně kousl. A jel jsem výtahem nahoru s ní nakonec. Vystoupili jsme nahoře a tam máš, jo, vystoupíš z výtahu a máš prostě takový jako kruh,
nebo kroužek spíš, jakoby, kam prostě chodíš a kde můžeš koukat z oken. A já byl nalepený úplně na jakoby, tu stranu, kde ten výtah úplně nejdál od okna. A ty úplně, hezký, ne, tady mi mi. Ale počkej, ale fakt, jako fakt, já byl úplný. A ona furt, je, pojď se podívat, a víš, jako vyfoť něco, no tak, a já úplně tak nalepený. Všichni měli za mě úplně schýzu, jak teď ono, já hlavně cítil, že ten vítr, jak s tím hejbal trošku, a potom vlastně vyschýzovaný. Prejmy bády, kdy to tady zmatne! takže jsem překonal jeden ze jako svůj největší strach přímo na Valentýna. Takže to byl tvůj nejhezčí Valentýn, jsi byl nalepený na vítr. Jo, ale já jsem teda musím říct, že jsem, já si myslím, že jsem zažil mnohem víc třeba romantičtější věci v životě, ale... Nemuselo to být na Valentýna. Co se týče fakt Valentýna, jako jedinýho, který si pamatuju, tak je to tady ten, že jsem jako překonal strach kvůli frérce. A byl to fakt hezký den, a když se nám bylo 18 let, byli jsme oba dva na půl cigáni z Palmovky, takže pro nás být spolu, dát si sladkosti, povídat si, procházet se, zrcadlová místnost, nahoru. Tak ještě, že jste nejeli ne, tak... to bylo to super, vylez. Jako nejeli jsme se, bylo to úplně super, Valoš. Chodili jsme lesem, ale s tímhle máš hroznou pravdu, že já jsem jako, když jsem s někým byl, jsem nečekal na Valentýna, já si pamatuju, kámo, když jsem udělal pro jednu holčinu takový to, že jsem na schody vzal, koupil jsem kytky, vzal jsem jenom ty kvítky, hej, a také jsem je rozsypal po chodbě, víš, dal jsem tam svíčky, tady to, a teď tam jsem jí nechal takovej jako dopis, v tom byl klíč od dveří, ona si sama otevřela a tam byla dál jako ta cesta z těch kvítků, pak to bylo na tom prostě takhle stůl, všude růže a tady to jako víš, je puštěná hezká hudba a prostě udělali jsme si to hezký a jednou se mnou moje bejvá strašně doufám, že to vidíš, že frérka nepřišla, kámo. Ne, a to bylo na Valentína? To nevím, jestli to bylo na Valentína, už to nemám tu, ale tady to přesně jako, že jsem udělal, víš, pro ní kytky, všechno, napustil jsem vanu, dal jsem do ní ty kvítky, opět tu sůl, všechno, že si to uděláme jako hezký a ona nepřišla, myslím si, že byla s někým jiným. Ne. Jo. V té době. No. Myslím si, že to tak bylo. Jako teď nechci úplně křivdit, ale no. Myslím si, že tak bylo. Ale na Valentína, kámo, jsem právě zažil hezkou věc, co si pamatuju jako jedinou hezkou věc. Nebo ono jich možná bylo víc, ale já si to moc jako nepamatuju. Ale pamatuju si to jako s člověkem, s kterým jsem byl nejdýl, tak to byla právě máma mojí malý. Tak já jsem přinesl tady tu sadu, ale já jsem přinesl domů, kámo. Já jsem přišel domů a na zemi bylo obrovský srdce ze svíček, obrovský. V tom ona jako nějak seděla v župánku, kámo. Bylo tam, koupila mi čepici, já jsem to úplně miloval, že jo, kšiltovky, vole, bejský, tak mi to koupila, víš. Koupila jakože nějaký likér čokoládový, víš, že jsme si to dali do srdíčkových skleniček, prostě a tady to. Jako to bylo fakt hezký, to bylo fakt pěkný. My jsme se spolu podívali na film, řekli jsme si, jak moc se máme rádi, ale my jsme tady ty večery měli jako často, nejenom na to Valentín. To si pamatuju, že jakože Valentín, mě to úplně jako, mě to baví, mě se to líbí, ale jako nezabiju se, protože já jsem zrovna, a myslím si, že ty taky, že rád, když máš nějakou holku rád, tak jí rád děláš radost tady těma věcma, protože jsme oba asi romantici, jako já nevím jak ty takový moc nejseš, ne? Hele, jako Valentín jsem neslavil jako nikdy. Já nevím, jestli jsem tě viděl někdy fakt jako úplně brutálně zamilovanýho a šťastně ve vztahu zrovna. Ne. No. Já ne. Takže vlastně... Jako že by si měl, že by to bylo no. Fakt krásný jo, no a to... dlouhodobý hlavně. No to ne, no. Ne, já to jako by ne, no. Protože jakože mi to vždycky prostě přestane bavit, to je jako nejhorší. 3 roky se známe, už no. To budou 3 roky, kámo. Fakt jo. A jako za tu dobu jsem tě neviděl, jsem tě neviděl ani s holkou, kámo. Jako neříkám, ne, že... To, jako... Ale ne, neviděl jsem tě jako s holkou. Jako ve vztahu, myslíš? No, že bychom ji viděli víckrát, že bychom slyšeli, že bys nám šla na žrádlo nebo něco. No jasný, no. Jako Venice no jsem samozřejmě viděl, no jasný, ale no. Už jste spolu jakoby nebyli, no jasný, už to byla no. Spíš felák. Jako, jako jo no, a protože já když si začnu s nějakou holkou, tak já se s ní hrozně dlouho jakoby vídám sám a třeba jakože se za nejbližšíma lidma, až v momentě jsem si jistý, však já jsem se s jednou holkou vídal půl roku minulý rok třeba. Teď já vím, že jo. Ani jednou, a neviděl, ani jednou. Ty jsi viděl? Ne. Ani jednou. Že jako, on byl splašený zamilovanec. Neměl čas na kámoši. Ani se sama nebavil. No úplně se rovná, já jsem se neviděl, já jsem se neviděl půl roku, nepadá. A já? Já jsem s ním, jak jsme s ním natáčeli ty podcasty, no. Tak to on tady nebyl.
More, on přišel po půl roce a já mu podával ruku, říkám, čau, jsem Erik. Jo. Já jsem se splet. Nevěděl, co říct. No, úplně těmhle dvou samozřejmě nevěřte. A, ale ne, jakože byl jsem, jakože s ní půl roku jsme se jako nějak vídali. No s ní jo, s náma ne. I s váma. Vlastně. Jo, s váma jsem se vídal velmi často. A, ale nebyl jsem prostě jakože přesvědčený, že s ní budu chodit. No. Takže jsem ji ani vlastně nikomu jako neukázal. Jakože mě to na prostě... Na co ukazovat potom... nejlepším kámošům, že jo? No, tak jako víš co, je to možná lepší, než ukázat 9 jako holek za měsíc. A vždycky, hej, teď je to fakt jiný, mega jiný. Možná vím, proč jsem ji neukazoval. A já jsem rád, že hej, úplně nebo vůbec, ty víc, a já tak napůl, ne? Já jsem si pak jako málo holek, ale prostě... Jakože já jsem si řekl, že prostě, když ukážu holku jakože buď vám, nebo jakoby véně, tak už si fakt musím být jistý, že jakože... A zase kolik lidí znáte díky mně? To jsou noví fanoušci. No, už ne, odběratel. Právě. Už právě ne, ty právě už se na to nechtějí dívat kvůli tobě, třeba koukali, že jo? Kvůli tobě přestali. Ne, jako musím říct, že i když mě ty holky nenávidí, tak stejně vím, že sledujou furt každý můj krok. Mm. Mm. To vím, že jo, tak pak když se s nima náhodou někdy po letech potkám, jo, nebo se napíšem, tak úplně na mě vytahujou jména holek. Já si nepamatuju třeba jména holek, s kterýma jsem třeba byl před rokem a oni, jo. Takže jakoby vím, jo, že mě sledujou určitě. A fakt se mi to tady to se mi děje třeba u 7% holek, s kterýma jsem kdy něco měl. Spíš život... 6, no. 96. Je tam jako Quasimodo. Žbluňk. No, takže... No. Bole, máš nejstudenější žíru, co jsem kdy zažil. A víš proč, když mě řekl, že to je láska. Kámo, tak mu tady je třeba 20 minut a má tak studený ruce. A kde by to čišel? Jako jo, to je normální, kámo. Ale seš nemocnej. Protože ty máš ledový srdce úplně. Yes. Ledový mám pocity. Yes. Yes. A co ty? Já? Ne. Teďka to no, není. No jenže, až to dokonce se promění v led. Jo, to no. Tam máš pan ledovec. Tam máš krů. Tam máš krů sebou celou. Ledovou krů. Tak tohle to. Třeba nejzbytečnější. Nejzbytečnější úzek. To bylo takzvaně to. Hej, a ty lidi, o čem to bylo? Prej ty lidi u to. Prej. Třeba to neříkali. No, takže tak, no a ještě k tomu Valentínu. Tak. K Valoušovi. Tak. Čau, to Valentín. Prej, k tomu Valentínu. Tak, jakoby... Počkej, to se pak stalo? Jo, jo. Sorry. Dneska ty jsi skončil taky. Ty jsi udělal přískok, že jsi odpověděl. On? Ach, jo. No, chtěl jsem říct, že mně přijde jako, já ne. To se nevím. To se nevěděl jsem. Já to říkat nebudu. To se brečíš. Ale, ty celý ten mi píš, jak je f***, přijdeš jednou za mnou, zase se směješ, ne? Nesměj se s někým jiným, někdy... jenom s náma. Tak počkej, že odejdu si jednou. Tak ty! Ty taky budeš. Já taky mluvíte o Valentínovi a chci... Na Valentínu! Protože mi jak smíchu nebyl. Zase mi došel hlas. Jak? Tak tři týdny se zotavoval, more pek. Mála se k motorovku, ty Já to musím říct, co je důležitý. Počkáme ještě tady na Štěpana. Já jsem ready, sorry. Já jsem měl teďka 5-minutovku. Ještě k tomu Valentínu. Tak to jste těmi. Já se stíhá, nemůžu, já se stíhá, opatře. Bez zvuku. Co? Jak to vůbec nejde? Hej, víš, jak jsou lidi rádi, že se směš bez zvuku? Bez zvuku. Hej, oni jsou moc rádi. Já mám to vůbec nerozumět, jak to máte vy, oči. Hej,
prej. A ještě k tomu. A prej má zavřený oče, jo. Dik. Ty máš kouříčko. No. Co? Vždyť si říkal, že už nic nedáváš. Kouřítko mám vždycky. Jo. Jo. Přesto... Kamu, říkáš mi to každý díl. Že to říkáš každý díl. Že mi to vždycky překvapí. Takže tě nevidím jinak, že jo, s tím. Jo no. Já ale mám jenom tady, skoro. Já si vždycky leknu, utři se. Já si vždycky leknu, nechci, aby se zase začal. Utři se. Prej. A ještě to... A ještě to... Ale mě nebylo nic rozumět, Pocí, ale chtěl jsem to kachny, říct. Co mám ráno na Evolu. Proč máš kachnu na ráno? Ty. Kámo, počkej, až ti řeknu. Měj budík za minutu. Ne, udělám tady to, že jo. Stopky, budík, nastavit. Nastavím na zdraví. Dyk nervy. No já to nemůžu najít. Jo, tak to je super. Vlastně, no. Jo, bomba. Víš? To jsem chtěl slyšet. Tak hej. Skvělý, jdem dál, radši. Máš to tak jakože. Toho mě rozsekalo. Jdem dál. Tak nechceš to říct. Já už ne. Bože. Už teď už nechci. Takže já si ti. Dostal jsem se do totálního výbuchu. A dostal bych se teďka. Dochází mi láska, jako kdybych jel na srdici a nemohl se mě tam. Nemohl se mě tam. Ho pokračuje, ale nepřestává. Tak to je hvardý. Pane, my ho budeme mít jak ten, na ČT1, jak je v tom rohu, ne? Víš, jak je v tom rohu ten malej, dik. Já mu nerozumím. No. Teď nic neříkal, jenom smál. Ale. Jo, no. Dík, prej. Zároveň si dám rubičku. Ty. Co teď? No už to nabíhá. Loading. Ty. Zjistil, že se potřebuji napít, když mi dochází hlas. Jo. Jo. Tak je to tak máte? Tak řekneš to už. Máš hlas. Bylo jo, teď už to není ono. Jasně jo. Teď už ne, teď bych šel dál. Pojďme od toho dál. Hej, kdyby jsme se zbali a všichni odešli. No, hej, jenom jedna věc. Hej. No. To jsem se přijel. S váma je to úplně o ničem dneska, bych řekl. Přiči dole. Ale ty se začne stát. Ale to počkej, ticho. Dík tipe. Erik měl strach z vejšek, tak nešel ani na střední. To bylo tak, že začal smát a napsal si to. Stany to. Fuj! Dobrý. Ne! To ne! Ne, nechutný, to se mi dodalo! Moje moci smá! A podala mu to ještě! On se takhle furt smá! A to padlo! A to jste říkal, jak... Já dělám jí! Já si ten vodopád, to si A dobrý, ne? Kámo, jak ti to vytek a ty... Už jsem nezvládal. Black Max Green, ne? Kdo je Max Green? Jo, tam ten, no. Originál. Kámo, ale... Hej, počkejte, jenom aktualita. Víte o tom, že oni tři mají proti sobě. Jo. Kluk s kamením, tam ten a ta... More, a ty dva, ten, ne ten Max Green, ale ten...
kluk s kamením a ten brejlatej, tak oni jsou homosexuálové. A oni byli na nějaký akci prej a líbali se tam spolu. A jako nevím, jestli to je pravda, a někdo mi to včera říkal. Říkal to děky včera nebo někdo, utři si bradu. Tak já, oni mají proti sobě ty, tři kleci a dva se líbali prej. Hej, ale víš co? Jedním zlomí páteř. Ale že už ty má právě si ho tam dobijou toho týpka. Hej, a pak se začnou líbat. Já to jsem slyšel, nevím jestli to je pravda, že nemám to podložené, ale jo, bylo by to skvělý, kdybych si to jenom vymyslel to třeba. Díky, jo, hej, dík, a bráďo. Říká ty jak jára, ne, jo. Pardon, my se moc omlouváme. Tak moc jste z toho neměli. Pět minut třeba, ale tohle je slušný. To je tvoje ale věc. Začal jsi se smát jako první. Ne. Rozpoutal si to. Hele, máme další téma. Jo? Vysněná dovolená. Vysněná dovolená. Jo. Proč se sněješ? Já třeba nemám vysněnou dovolenou. Já mám. A kde? Hádej. Kamo, tohle nejde, ty lidi to budou mít plnou p***. Tak to je jasný. Kámo. Já upozorňuji, že jsme střízliví, ale jako fakt, že kámo, jako na zhutolku bych to chápal. Ne jo. Tak já jo, ale. Ale on zní je koberec. Když už umíš po zemi. Kámo, Joker se takhle smál. Kdo? Joaquin Phoenix. Zasněj se ještě. Já vím. Joaquin Phoenix. Já to ani neumím. Teď jsem mezi kovercem a Joaquin Phoenixem. To je Joaquin Phoenix na koberci, když se směje. Když se hledá na koberec, to bude se smál úplně přesně takhle. No, a ještě si vzpomeň na ten vodopád, jak to smál, a ten kamenej výraz, nebo spíš nehybnej, totálně uměnej mu to teklo, a teď se viděl, jak to zvyselo, jak máš takový záchranný týmy, co jsou z vrtulníku na dvoře, vždycky jdou ty záchranáři dolů, tak jako mu šla ta slina, a máš tam houpala ve větru kolku ještě. Už dost. Jaký máme další téma? Vysněná dovolená. Jo, jo, víš jakou mám? Zkus ráda. Co říká? Co si říká? Zkus ráda. Jseš mák totálně to je. To je ten nejhorší podcast. Pohodiny. Ne, vážně. Víte, kam bych fakt jel jako úplně nejradši? Zkus se hádat. Hej, já vím, víš kam. Hádej. Je hrozně bolí hlas už. Tak to řekni. Jo, bolí. Ale ty víš, kam bych chtěl jít na dovolenou. Vždyť se z toho ne.
Smál za to furt. Jo. Norsko. No. Norsko. Erik bych chtěl do Norska. Jo. Na stromy. Jít tam stoupnout před jabloně čumě, takový něco se kůra. Chtěl vidět, jak vypadají smrky v Norsku. Co? Chtěl jsi vidět, jak vypadají smrky v Norsku. Jak? Jak? Když jsi v Norsku, uděláš. Ty jsi... Smrky v Norsku. Smrky. No dej smrky. Ale ne to... Hej, kámo. Hrozný. Pojďme to přerušit na chvíli. To je normální. Tohle je absolutně nevydatelné. Nastavení ne. Ještě, po čas. Jaký ještě? Jo, jak, a nastavení. Jaký nastavení? 3 minuty. Nastavení zvuku. 3 minuty za to, za ty, za keci. Za follow. No, teda kartu. Hele, pojďme si jít vážně, pojďme se fakt bavit teďka úplně vážně. Jo. Jo? Ale vidíš ho, vidíš ho. No vidím, když jsem nezvedl, ještě abych ho neviděl. Ne, koukej, koukej. Jo. Teď vážně. Kam by... Nejte to. Jasně. Kam byste jeli na dovolenou vy nejradši? Ty jsi řekl, že... Nikam. Že nemám jako úplně. Nemáš vystěnou. Tu jedinou. Ne, mám. Jako? A je to Disneyland v Orlandu, kámo. Bloom? Ne, Bloom. To se chtěl napít, ale nejde to. Pij, nebudeš mít hlas. Nemůžu, poprskám to tady. Pij, nebudeš mít hlas, aspoň. Jo. A kde máš ty, dovolené? Kam bys jel teda, ty máš, jo? Já. Jo. Jako vlastně nevím, že jo? Jako... Nemám asi jako vysněnou. Ani tu jednu jedinou? Ne, já vím, chtěl bych na nějaký velký barák, kam nás pojede hodně. A zkus to zaspívat. Chtěl bych na velký barák, kam nás pojede hodně. Hej, ale to by fungoval líp zpěv, než mluvení, zkus zpívat. Já, běž do... Ty máš rovno auto, tě. Jo. Víš proč? Kdyby jsem nepřijal autem, tak jsem ušetřil na tohle. Na ťuru. To nedávalo smysl. A tady nechci být. Ne, vážně. Odejít z práce. Vážně, hele, teďka. Jo, teď. Teďka naprosto teď, vážně. Yes. Já bych jel nejlepší. Řekni, hej. Now everybody from the 313, put your mind in fucking... The father of me. Put your hands up. Ne, já bych jel nejradši do Norska. A v zimě nebo v létě? V létě. A jel bys tam opalovat, ne? Ne, to ne. Jel bych koukal na stromy, na smrky, pum. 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 A ty bys chtěl na barák někam do zahraničí? Jo. Třeba na takový, jak byl Erik v jeho klipu novým, který se můžete určitě podívat. Koukejte na YouTube. Jestli se ještě díváte, podobně jsme se tady smáli 3 hodiny. Jako třeba, jo, třeba něco takového, no. Ale třeba na týden. Třeba na týden. Ne, jsi. Proč? Ne, jsi. Proč ne? Já nevím. Tak řekni. Půl. Smrky půl. Smrky půl. Ne, tak tam bych chtěl třeba. Hele, to, počkejte, ale vážně. No. Jsme fakt debil. Ne, jsi, tak to ty, vůbec. Jsi, to vůbec. Ty, ne, to není ty, pravda. Máte, nemáte důkaz. Máme, ne, že to na kameře. No ale smějte se všichni. Jenom ty? Ne, ne. Jako my se smějeme, protože se zasmál. Ne, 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 ne. Ne. Vy jste se smáli jako... Napište do komentářů, kdo se směje nejvíc, kdo se smál nejvíc. Jo. Kdo se směje nejvíc, ten se směje naposled. Vidíš, se smál poslední. Co? Se smál poslední. Cože? Že teďka se smál poslední. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Tak co? Já nevím, vole. Co? Poslední. Jsi já. Jo. Skoro. Tak chci, bro. Big break. Hop. Smouka svíčky. Čiky. Hele. Jsi roztrhničku normálně. Hele. Na tohle lidi budou koukat. Jo, myslím, že tady to praši možná stačí. Co? Nebo ne? Kolik to má? 37. A kolik bývá na YouTube normálně? Takže třeba 45. Tak se nám ještě 7 minut zmáhne.
nebo dáme téma, dej si vlasy, dej za co. Hej Johnny! Já si Franku, kde hej, teď jdu na páku. Jo, jo. Síla plus 4. Je to jako spínač. Hej. A jak jsi jmenal Johnny Walker nebo jak tak? Dick, dick. Lincoln Hawk. Eutanasius. Pojď na téma. Synovi jméno Eutanasius. Narkózis Eutanasius. Byl z Řecka. Eutanasius je dobrý. Eutanasius Gábor. Hej, to dám. Ne. Jo. Ne. Ale to je hezký. Ne. Eutanázie. Hele, ty nám spíš řekni, jaký to je soužití s tvojím psem. Bomba. Jo no, pojď se do minuty plním psem. Je skvělý. Proč to nevneseš sem někdy? Tak donesu. Vezmeš ho příště. Oh, včera vám řeknu, co jsem koupil. Co ti koupil? Ne, čo? Včera. Ten pes to. Koupit. Ne, čo? On štěká a v telefonu má překladač, ukazuje to. Jde úplně zase. Prohlídíš tu hůžka, no. No, koukej, ty byl jsem včera v obchodu pro granula, ne? Ty nebo pes. Já. A byl tam nějaký spray, ne, říkám. Sorry. Napiju se. Na co je ten spray? Spray, na co je ten spray? To si mluvil more přes pánev, ne? Prej, na co je ten spray? A paní mi řekla. Jo, jsi dobrej. Na co jsi řekl? Na co je ten spray? Já jsem měl nos dobrej. Ne. Proč nos? Dobře, jsem ti rozměl nos. Ne, prostě ten spray, že byl dobrej. A čo? Normálně jsem koupil voňavku pro psa. Ještě jednou. Koupil jsem voňavku pro psa. A víš o tom, že to je špatně? Není, to je přímo psí. Ne, ale mu není, já jsem to četl. Ale ty neumíš číst. Ale fakt? Ne. Jak vypadá? Úplně krásná. Ne, ale jak vypadá? No jako ta voňavka. Voňavá prostě. No ale jako vzhledově, jenom barva. Jo. Tak řekni, který jsou špatný. Ne, já chci vědět, ne, že ty pak řekneš, že máš jinou, že jo? Jo, tak já ti... A on řekne jako kolik, a ty řekneš, že ta je špatná. Ne, ale dáme dohodu. Ty řekni barvu a já ti doma ukážu, jaká je. OK. A jo. Teď no? Jsem to řekl. A co jsi řekl? No, doma se podívej. Jsou špatný ty voňavky. Ne. Kontrolovali to ve Švédsku, no, dělali na tom testy a zjistili, že v tom je pervo. Všichni propadli. A ne, je v tom pervo. A ve Švédsku dělali na to testy. Jo. A když je v tom je pervo, tak to je špatně. No, že tam už není to kokolíno. Pervo nebývá kokolíno. No právě. Testy. Dost blbý. Hej. Tak tohle. Ale co říkne, co říkáte na tu voňavku pro psa? Švédsko. Co říkáš ty? Kvásím ono. Co říkáš? Já nevím, vole. Řekni. Řekni něco, mluv. Nevím, když jsem přišel k tobě, včera tvůj pes se zechcel strašně. Jako fakt jo. Kvůli němu, že jo. Jak je na něj reagoval vlastně? No právě dobře, jsem docela nečekal, ale pak se... Jako většina frérů, když přijdu k ním domů. Proč ním chodíš domů? Teď se to mě říct. Je takhle. Ty takže vždy. Nechodíš tam jako, že... Tenkrát, když jsme šli taky k jednomu, tak se tak... Já jsem ďábel. No, takže... Voní ten pes. Voní. Ne, jinak je skvělý, já jsem z toho mega nadšenej. Voní z hlavy ten pes? Ne. No. Proč? Voní hezky jako její hlava. No. A ty si musel koupit granule. No. Že on žere sám sebe, on je kanibal. Yes. Že on se mne granule. Jo. Jo. Ale řekni, že je bomba. Ne? A mluví už? Jo. Co říká všechno? Ukaz zvuk. Vej. Ne, poslouchám. Ne. Jo, řekni. No, takže ne. Říkám, jako, prej, zůstaň. Hej, zůstaň. No, ale na zůstaň poslouchá. Teď se s tebou nebudu mazlit. Jsi tady počural. Nebudu na to přišel. Takhle.
Kráče, jo. Silnej táta. Yes. Silnej pevná kráv. Ruka. Lesní čůrač. Silnej kráv, lecí kráv. Ale řekni, jaký je ten pes, že bomba. Jo, je fakt skvělej. Tak líbil by se mi? Já nemám rád psy, ne. A mě by se líbil? Ne, že nemám rád psy. No nemáš, mlátíš je. To je pravda. Ale ne, nejsem ten... Nedáváš jim důležitost. Nekoupil bych si psa. Fuck jo. A když jsi měli psa? No, ale to a koupil jsi ho ty ne. Ale koupil jsi ho ty ne. Jo, a koupil jsem Charlotte. Takže jsi říkal, ty jsi řekl, že jsi ho nekoupil, ne sobě. Nekoupil bych si psa. No, takže jsi ho nekoupil sobě a pak jsi ho nedal, jo? Ne, já jsem ho. Takže ty jsi ho koupil, nešál jsi na ní a rovnou si ho vzal do ruky. Ano, a pak je dávám. Hned. A ty jsi na ní ani nešál. Ne, on si ho vzal. Ne, nepohladil. Za celou tu dobu, co měl, nepohladil. My jsme šli pro toho psa, no. Charlotte si ho vzala a řekla, že už ho chce. Nedržel. A zaplatil jsem to a ona ho celou dobu nesla až do auta. A ty jsi na ní vůbec nešáh? Až doma. Takže šáhl jsi? Takže jsi šáhl. Až doma, už byl můj. Její. Jo, teď jsi to řekl, že byl tvoj. Nysere. Řekl jsi ho tvoj. Ne, jako nejsem úplně jako milový. Nebo nech... Ne. Co? Není hezký. Je, mega. Přestaň. Ty to nech. Nebo už ke mně nikdy nepřijdeš. A s ním si točíš podcasty a se mnou ne. No s tebou bych točil, kdyby si přišel. Řekl jsem ti, přijdeš u mě, je pátek. To ne, mi ukázat psání holku. Ne, já jsem, to, ty hlavně ani nepřijedeš. Musím jít za tebou. Minulý týden si měl přijet. Ať jsem jezdil já furt teďka. Ne, minulý týden si měl přijet a nepřijel. Chceš mi říct, že ty jsi byl víckrát u mě než já u tebe? Já jsem strašně omlouvám. Tak to ani náhodou. Já jsem hrozně omlouvám. Na těch 16 bytech. Ale prostě. OK, já jsem jako zličín. Tohle je velká věc. Já jsem ještě v životě neviděl. Ale jinak. Se chovat takhle. Se hrozně omlouvám vám všem. Já se taky omlouvám za Jaru. Já se taky omlouvám za Jaru. Jo. Pardon. Napište do komentářů pardon. Prosím. Jo. Ne, jakože napište pardon, prosím. Ne, napište jenom to pardon bez prosím. Prosím. Jakože om, jakože... Ne, ne. Nebylo mete. A ty co? A tvůj pejsek? Jak vypadá tvůj hafanek? Jak mu říkáš? Kapsička. Říkám lekte. Lete? Lekte. Lekte, kde jsi? Eutanázie. Tak zdecho do toho. Kamo, znáte člověka, který se jmenuje Michael Myers. Punk? Jak? Michael Punk. Není to, co si nezměnil si jméno z Michael Pan. Ne, ne, Michael ne. Punk. Nevím. Neznáte? Ty zpěvák, ne? To je škoda. Proč? Kamo, on vysílá na TikToku. A extrémně mě to baví. To je to s tou sekerou? Ne, jiný. Ale tohle je týpek, kamo. To je jedno, když nevíte, o koho jde, tak je zbytečný se o něm bavit. Jo. Do příště třeba se o něm. Jasný, jasný. Budu rád, když mi to ukážeš a podělíš se se mnou, to je zážitky. Jo. Tak ty buď absolutně ho odsoudíš, nebo tě bude absolutně bavit. A já. Ty si budeš si říkat, jo, to je cringe, no. Jo. Takovýho, no. Hustý. Ale tak jako, že třeba Max Green mě baví. Kámo, já myslím, že tohle... Kámo, to je show business man. To je show business man. Show business man. A ona, jak si s ní udělala p***liště. Jo, no. To je ale, scary. A hlavně Willy ho má jo, na video. Jo, jak mu byla zima. Já jsem mu to hned psal Willymu. Já jsem psal, kámo, ty máš našeho nejoblíbenějšího influencera v tom ve videu. A on říkal, hej, pro tebe ho dám příště na začátek. Yes. A co tam s ním, hele, ptá si ho, co je MMA. Ale jsou venku, je zima, je to ono, tady to nebo ne? Jo, jako... On se ho ptá, ti zima? On někomu jinému byla zima, myslím, nebo možná ne, jemu taky, nevím, bylo ještě jedno video. Jemu, no. Nejlepší byl ten Kotlar, on řekl, yes, MMA, prostě grappling ve stylu. Ve wrestlingu. Jo, nebo teda wrestling ve stylu. Vážno. Zabil. Ne, že to je mixed martial arts. Ale on řekl, že to je pak... Jo, on řekl smíšený bojový umění. Tak on byl jako jeden z mála, kdo to věděl. No, jinak Kotlar? Tam, jo. Zrovna, no, tak super. Jako drtivá většina lidí tam nevěděla, no. Ale jakože i malí kluci tam byli, taky jako jsem si myslel, že by to mohli vědět. To byly ty z Love Islandu, že jo. A ty jsi to třeba věděl předtím? Jo, ale tak to je tím, že jako já nedělám MMA, ale sleduju to kámo ranec. Však já koukám každý jako turnaj, koukám i UFCčko a tak. Já třeba UFCčka nekoukám, jsem koukal pár, ale já, jako věděl jsem to taky. Event, tak koukám, no. Já tak jako mám svoje oblíbence, on prostě Adesanyu, McGregora, každý zápas jich dvou vždycky vidím. A na začátku mě bavil jenom McGregor a teď jsem začal Adesanyu, že jo, furt. Jako kvůli Procházkovi vlastně a jasně jsme koukali. Když prostě byl třeba Procházka, že jo, a když jsou třeba tyhle, tak koukám vždycky. Mm-hmm. A i potom další, že víš, když je nějaký dobrá karta, tak jakoby koukám, no. OK, já si myslím, že máme YouTube hotové. Yes. Dámy a pánové, moc vám děkujeme za to, že jste si vyslechli dnešní obohacující podcast. Třeba 30 minut smíchu.
Jestli my se vás můžeme poprosit po tady tom náročném výkonu, tak dejte nám odběr na YouTubeovém kanálu Jara Olach oficiál, Práža, taky oficiál. Originál. Originál. Já jsem Refu, TV Refu. A dejte nám follow na Instagramu, TikToku a odebírejte Prážovo Hero Hero. Kupujte merch novej teďka, co udělal Jára. Najdete tam i můj merch a brzo tam najdete i Prážův merch. Odkaz najdete v popisu videa a najdete tam e-mail, přes který nás můžete objednávat na koncerty, festivaly, atrakce a bude to všechno. Yes. A sledujte Reality Show Podcast. Yes. Yes. A odkaz taky je v popisu. A Hero Hero už brzy. Yes. Tak jo, tak. Mějte se, ahoj. Ahoj. Jo, počkej, ještě můžu poslední věc? No. Řekni. Lístky do Roxy Mizej, fakt kupujte. Odkaz na go-out. Tečka. Bude tam sranda jako dneska. Větší. Větší. To bylo hrozně. Co to je za holku, když mi ani nestojí? A já na něj. Co možná b***kám. Takže... No a hráli jste někdy v p***? Jo. Říká tady Eriku, Bernéru, mě říká tu plečku. Až milion za to, že držíš kameru. A držíš kameru a natáčí někdo. Jaký význam mají peníze? To se docela hodí teďka. Jaký význam mají pro nás peníze? Zase bylo jakože nějaký prostě problém. Aha. A vlastně hlavní problém byly zase peníze. Víš, a pro mě je to... A že taky... jsou nebo nejsou? No ne, právě že jakože ne, že problém, že něco je drahý. Hráli jsme s vlékací hru někdy. Hráli jste někdy takovou tu hru? Ne, já se stydím. Kamo. Nebo takový, byl jsem jakože hrál, ale nestýkal jsem se nikdy. No jako hrál, ale ne, nehrál jsme. Ukával si bimbazem? Ale kamo, jeden z nás byl panic. A byla tam holčina prostě, která byla taková jakože asi ráda jakože. Měla ráda pel. Kámoš mi říká, jdi tam, jdi tam. A já jsem otevřel, ne, že já jsem jenom pro pití. Já na tady ten nejsem prostě vůbec zvyklý. Ale... Já jsem říkal, a proto mi je nepříjemný jako koukat. Víš, jako že já když jdu do sprchy, tak já neudělám, že hned první, že... Já bych, mě osobně by byl příjemnější radši měsíc prodávat tvrdý d***, než... To nedává prostě časově vůbec smysl, že? No říkám, a říkám, že radši bych dělal něco, co je a... rizikový, nebezpečný a tak dále. A dělal bych měsíc tohle. Takže bys šel radši do vězení, než abys natočil někoho jak prd.